bohužel se začíná ukazovat, že to známé heslo nikdy není tak zlé, aby nemohlo být hůř, se začíná naplňovat. Jestliže jsme za Topolánkovy vlády říkali, že je špatně, tak se obávám, že za Nečasovy vlády bude ještě mnoho a mnohem hůř, než bylo tehdy. Čím se zatím stávající vláda ukázala? Zatím se dokázala ukázat jenom tím, že nedodržuje slovo. Jestliže ministr Kalousek podepsal financování evropských fondů, tak teďka je financovat nechce. Jestliže nám byly přislíbeny peníze na modernizaci železniční sítě, máme dokonce na to smlouvu, řádnou smlouvu, tak to vláda nechce plnit. A takhle bych mohl jít jeden bod za druhým. Zdravotnictví, sociální oblast. Myslím, že jsme vám slíbili, že jestliže tady tahle budova bude oranžová, tak se v ní budeme chovat jinak než předtím, než těch 8 let, kdy tady vládla modrá barva na tomto baráku. My jsme změnili mezi tím mnohé. Šetříme taky, protože šetřit je potřeba. Ale na druhé straně máme druhý největší investiční rozpočet v celé historii tohoto kraje. To znamená, šetříme tam, kde je to možné, kde jsou zbytné náklady, ale na druhé straně tam, kde to potřebujeme pro rozvoj kraje, určitě nešetříme. A myslím, že máte jedinečnou příležitost vidět, jaký je rozdíl mezi vládou sociální demokracie a ODS na pardubické reálce. My vám ještě tento měsíc, nebo respektive začátkem příštího měsíce tuhle stavbu zpřístupníme, abyste viděli sami na vlastní oči, jak se dá také v Pardubicích stavět. ODS začala rekonstrukci této budovy tak, jak je zvyklá. Peníze nejsou problém a jedno, kde skončí. My jsme tu budovu dokončili jsme ji o 70 milionů levnější, než plánovala modrá koalice, a uvidíte sami, že ještě teď je tam velký přepych, a kdybychom mohli tu stavbu chystat sami, tak jsme mohli ušetřit ještě další desítky milionů korun. Nicméně už teď je to jednoznačný příklad, jak se dá také v Pardubicích hospodařit s majetkem. Přijdete, podíváte se a budete to moci srovnávat s jinými stavbami, které zde v Pardubicích probíhaly nebo probíhají. A myslím, že to srovnání hovoří za všechny dlouhé věty a dlouhá slova.